Tedy kocour, pana kočka, a to bude taťka a mě. Ale ještě to máme tři. A jedna bude na víc. Dvě na víc. Počkej, my jsme teďka čtyři a teďka mamka jsou dvě. Jo, je. Ale neměl jsem tam dělat ten zpětnej háček. Čtyři a dvě. Čajeme do hospody, ale ještě není hotová.